Jakub Novák podlehl ve finále kvalifikace na turnaj v Opavě svému nejlepšímu kamarádovi Dominiku Bartoňovi. Dvakrát hodně, 3-6. Jakube, tak jak se ten zápas vyvíjel z vašeho pohledu? Za první pogratuluju Dominikovi, zahrál dobře. To zasloužil si dneska vyhrát určitě. Z mé strany to bylo špatný, hodně nervózní, hrál jsem příšerně. Nevím, co bych s tomu říct. Z mé strany špatný, on si to dobře pohlídal a vyhrál zasloužený. První se vlastně rozhodl jeden jediný break, i když výsledek vlastně 3-6, tak mohl bys nějak popsat ten break, co se tam stalo, co bylo z vaší strany špatně? Já si vůbec ty gemy nepamatuju, mě ten celý zápas utekl vlastně tak rychle, já jsem se ani nestačil zpamatovat, takže konkrétně ten gem si nepamatuju, ale celý zápas byl prostě hrozně špatný z mé strany, hrozně nervózní, dělal jsem samé chyby, on si to pohlídal tím, že mi to vlastně vracel zpátky, já jsem se sám vyházel, takže já jsem byl svůj největší soupeř. Druhý set se vlastně vyvíjel v úplně podobném stylu, jak byl ten první set. Ten druhý set, jak byste ho komentoval? Pořád to stejný, chtěl jsem něco změnit od prvního setu, abych měl nějakou šanci na úspěch, ale bohužel se mi to nepovedlo. A jak říkám, prostě bylo to špatný, první a druhý set, druhý byl možná ještě dokonce něco horší, ten tenis byl příšerný, takže určitě nespokojenost. Za stavu 3-5 ve druhém setu jste tam odradil několik matchballů. Věřil jste, že vás třeba tohle může nakopnout? Jo, věřil jsem určitě, že když si podržím ten servis, tak je pořád šance, že ho můžu breaknout, protože ho znám v takových situacích. Nechci říct, že se úplně jako zesere, ale prostě má problém zápasy dokončit, takže jsem si toho byl vědom, ale bohužel se mi to nepovedlo a prohrál jsem si na ten servis. Jak už jste říkal, jste dva hodně dobří kamarádi, tak jak je těžké se připravit na ten zápas? Já jsem myslel, že jsem to snášel dobře, ale očividně asi ne, byl jsem hrozně nervózní, šlo to na mě hrozně poznat, dělal jsem chyby, které prostě nedělávám. A vyvíjelo se to prostě špatně. Snažil jsem se nesoustředit, kdo stojí na druhé straně, ale Bůh ví, jak by to dopadlo, kdyby tam dneska stál nikdo jiný, fakt nedokážu si ten svůj výkon dneska vysvětlit. Myslíte si teda, že kdybyste hrál tak, jak včera, tak ten byste potrápil Dominika určitě víc? Je to těžko říct, protože jsem hrál proti úplně jinému soupeři s jiným stylem hry, takže vůbec nevím. Určitě jsem mohl podat lepší výkon a věřím, že bych ho potrápil víc. Neříkám, že bych vyhrál, ale mohl jsem aspoň předvíst lepší výkon, což mě štve, že jsem nepředváděl aspoň ani z poloviny to, co jsem chtěl. A je to hrozná škoda. Mohla to být vlastně v případě výhry vaše první účast v hlavní soutěži, tak o to ta prohra mrzí asi více. Jo, určitě, tak je to, hrozně mě to mrzí, že jsem hrál ještě takový, kdybych hrál dobře a prohrál nějak prostě těsně, tak bych byl, nechci říct spokojený, ale určitě bych nebyl takhle skleslý, je to škoda. Na jakých dalších turnajích vás můžeme vidět, Jakube? Teď si myslím, že 2 nebo 3 týdny není nic a potom jsou ještě 3 české futury, takže když bude všechno v pořádku, zdraví a všechno okolo, tak se ukážu asi dám. Děkuji za rozhovor a budu držet vás. Díky.